v sobě mnoho cest a jen on sám se může rozhodnout, po které jít. A já se rozhodla hledat cestu k sobě. Není jednoduchá, klikatí se a občas se i tvrdě narazí. Člověk však nesmí ztratit důvěru v život, protože všechno, co k nám přichází, má hluboký smysl. Asi proto, že mám muzickou duši, dostalo se mi z hůry darů, které jsou směrníky při mém putování. Zpívám, kreslím a píšu. Ráda unikám do svého vnitřního snového světa, kde je mi dobře, kde se cítím volná a svobodná, tedy šťastná. Nic z toho, co dělám, není velké umění. Je to vlastně potřeba sebevyjádření, zpověď, ventil, kterým se z vnitřku na povrch dostávají emoce. Intuitivní kresbě se věnuji od roku 2013. Myšlenka vzít si čtvrtku a pastelky a kreslit ke mně přišla 28. září na svatého Václava. Cesta od prvního tahu pastelkou po ten poslední je veliký dobrodružství. Není to žádný plán ani žádná představa. Je tu jen intuice, která mou uvede a obrázek, který nakonec vznikne, je pro mě překvapení. Nejraději kreslím v tichu, nebo při muzice Zuzany Lapšíkové a pocity, které prožívám, jsou nepřenosné. Vnější svět přestává existovat. Jsou jen barvy, tvary, klid a harmonie. Říká o sobě autorka výstavy Jarej. Zdravo, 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 zd
musím projít bránu, kolikrát srdce rozhodit. Pomož nám jedlat. Já touží na touží. Být kapkou možných par. Své hmotné tělo odložit. Duhový klíček. Co si krásného proudí tvým tělem? Co si krásného se probouzí? Jako sen barvy duhy, propletený ptačím zpěvem. Jako touha, co přestává být iluzí. Je to křehké a spí to v srdci tiše. Máš-li odvahu, probudit to zkus. Dostal si klíč od tajuplné sklíše, kde láska pro lásku držela půst. Teď záleží jen na tobě, zda začne znovu růst. Korálky. Jako bych tě dávno znal,
ve svém srdci dávno před tím, než začalo tlouci. Kdy byla obloha před potopou, ještě šedobílá a sníh byl sloucí. Jako čisté, spící duše. Jako bych tě dávno znal, jednou čáru na své dlaní. Stále stojím opodál ve tvém věčném putování. Jako bych tě už dávno znal. Oči zavřené a srdce ještě spící. S důvěrou ti duši otvírala věčnost v lásce hledající. Jako bych tě už dávno znala, tichou ozvěnu minulého bytí. Korálky osud navlékala, odraz světla boží zřítelnici. Alternativní výchova. Alžběta nastoupila do metra a stěžka dosedla na prázdné sedadlo. Po celodenním krmolu v práci konečně chvilka spočinutí. Zvrátila hlavu dozadu a vyprotáhla unavenou šíji a lehce přivřela oči. Pět stanic jí dělí od další směny. Večeře, nádobí, úkoly s dětmi. Snad i druhý půlmaraton dnes dá v dobrém čase. Najednou šťouknutí loktem. Ne, nebude otvírat oči, asi si tím někdo neopatrně přisedl. Jenže útok na její osobu se opakoval. Tentokrát kopnutí do nohy. Jedno, druhé, třetí. Alžběta chvíli pozorovala asi pětiletého chlapce, který si evidentně spletl s boxovacím pytlem. Pohlédla na matku malého Ramba. Ta netečně hleděla do černé podzemní krajiny ubíhající za oknem. Jediné, o co Alžběta nestála po vyčerpávajícím dni, byl otevřený konflikt. Našla ten nejlaskavější mou svého hlasového rejstříku a poprosila maminku, aby svého synka usměrnila. Místo usměrnění přišla drsná lekce. Můj syn má volnou výchovu, nechceme v něm potlačovat emoce, je svobodný ve svém jednání. Alžběta na sucho polkla, došla jí nejen slova, ale i to, že domů přijede okopaná jako zahrádka na jaře. V tom 18-letý dredař, stojící nad oběma ženami, vytáhl z pusy žvíkačku a vtiskl jí svobodomyslné matce do vlasů. Ta vyskočila a začala ječet. Co si to ten zpratek dovoluje? Dredař klidným hlasem odpověděl. Víte, já jsem byl také alternativně vychováván. A závěr, no přece jako v pohádce. Hodná Alžběta přišla domů sice okopaná, ale s pocitem, že rytíř nemusí přijet na bílém koni, ale metrem. A alternativní matka doma nejspíš malému boxerovi pěkně nealternativně zatopila. Smutné na tom je to jen to, že to nebyla pohádka, milé děti, ale skutečnost. Svátek úsměvu
a dobroty. Znáte to? Někdy nad děláte, co děláte, na co sáhnete, všechno je špatně. Nic se vám nedaří, prostě máte den blbec. Jindy neděláte vůbec nic a všechno do sebe zapadá jako kolečka dokonalého hodinového stroje ze Švýcarska. Většina z nás má dlouhý seznam té první varianty. Já byla udarována tou druhou. To tak jednou courám po Jižnickém náměstí a oko mi padne na plakát divadla mezi patry. Upoutávka zafungovala, jak měla. Upoutala mě. Divadlo ve věži, to by mohlo být romantické, vleskl mi hlavou. V čase mého mládí, kdy každý něco sbíral, tu známky, tu pohledy, já byla sběratelkou nevšedních zážitků a to mi zůstalo. Detektivka 10 malých černoušků bude 100% zážitek nevšední. Ale kde koupím místek? Pár kroků za branou jsem potkala Štěpána. Štěpán má přehled, třeba mi poradí. Věděl, poradil a co víc, představení zvučil. Informaci, ať si pospíším, že už je téměř vyprodáno, přidal úsměv. Cvak. Kolečko hodinového strojku se posunulo o jeden zoubek. V průcajzovně, kde prodávali lístky, to vonilo sušenými houbami. Poprosila jsem o jednu stupeň na černoušky. Vy máte ale štěstí, je tu poslední jedna. Pánce na mě hezky cují a podává mi stupenku. Cujím se taky. Jupí, jdu do divadla. Cvak. Druhý zoubek hodinového strojku poskočil. Pak ale Martě lovím v bezedné kabelce a z mé tváře to bere úsměv kalupem. Zapomněl jsem peněženku. Nelamte si hlavu, lístek si vezměte a zaplatíte ho v divadle. Mávne rukou pan pokladní. Vykulali se oči. Vy mě přece neznáte. Nemůžete mi dát lístek jen tak. A vy byste ze 150 korun zbohatla? Stále ještě nevěřícně vrtím hlavou, ale odcházím s lístkem, ke kterému jsem na cestu dostal šibalský úsměv a radu, ať se pořádně obléknu, protože ve věži je zima. Cvak. Třetí ozubené kolečko poposloučilo. Pamětlivá jeho slov, nenechala jsem nic náhodou. Oblékla jsem na sebe půl skříně, protože nastydnout v září by nebyl dobrý začátek školního roku. Navlečená jako na severní pol se vyšuměla sto schodů do věže, které zafungovaly jako další termovrstva. Splavená jsem vyšla do věžního divadelka, kam všechny dámy přišly s kabelkou. Jen já vyhlížela s batohem na zádech jako skaut, který jde vyvakovat do hor. Pan uvaděč, vydané rozpaky, se na mě milé usmál a poprosil o lístek. Můj nezaplacený lístek byl, jak jinak, v peněžence na úplném dně batohu. Snažila jsem se do něj decentně svárat, ale všechny moje snahy byly marné. Postupně jsem musela vyndat deku, polštář, už chyběl jen rukavice a mačky. Paní, lístek nehledejte a najděte si nějaké pěkné místo ke koukání, řekl uvaděč, který se nejspíš bál, co ještě z útrok batohu vytáhnu. To ne, opáčela jsem nešťastně, leč rozhodně. Lístek mám, jen není zaplacený. Pokud si do této chvíle uvaděč myslel, že jsem alternativec podivín, teď bylo jasné, že mě má za blázna. A bláznu se nemá odporovat. Cvak! Čtvrtý zoubek zarachotil ve věžní ozvěny. Vybral jsem si strategické místo ve druhé řadě na kraji vedle fešného mladého muže. I od něho mi přiletěl úsměv. Zařadila by ho do kategorie soucitný. Když viděl, jak vytahuji deku a polštář a obaluju se jako larva, chystající se k zakoupení, jiný být ani nemohl. Teprve, když jsem dokončila práce dokonalého zateplení, rozlehla jsem se po tomto romantickém místě.
Bylo kouzelné, bylo jedinečné. Vonělo to tu historií, dřevem a červeným vínem, které rozlévali do plastových kelímků. Tady se to snilo s otevřenýma očima. Herci hráli ve třech prostorových úrovních a byli nám doslova na dosah. Napínavý příběh, skvělé herecké výkony a netradiční prostředí byly nejspíš příčinou, že jsem se hluboce ponořila do děje a občas sebou vzala i vedle sedícího mladého muže. Neb při výstřelu či vypadnutí mrtvoly ze skříně jsem se ochytla za rukáv a hledajíc pomoc. Naštěstí náš věkový rozdíl byl natolik velký, že to nebral jako flirtování, ale že má to štěstí sedět vedle neurotičky. Domů jsem šla lehkým krokem a srdcem naplněným radostí. Nejen z nežitního zážitku, ale hlavně z dobrých duší, které si kolem dnes kolem mě doslova heroina. Teprve když jsem otvírala dveře stichlého domu, padla na mě tíseň. 10 mrtvol udělá své s otrlým chlapem, natož s takovým strašpitlem, jako jsem já. Cítila jsem, jak mi muší srdce a ve tmě hledala vypínač. Cvak! To nepřeskočilo další ozubné kolečko v hodinovém stroji. To vypadly pojistky. Musela jsem jít dlouhou chodbou po tmě. Představení už skončilo, ale tohle vypadá na přídavek. Jen doufám, že bez mrtvoly. Bát jsem se přestala teprve v bezpečí postele pod peřinou. Byl to ale krásný den. Trochu adrenalínu, trochu romantiky a hodně dobroty. 4 muži mi dnes darovali úsměv a 2x jsem mohla jít zadarmo do divadla, kdybych chtěla. Co mě překvapilo, byl můj údiv. Dívala jsem se, že ke mně mají důvěru úplně cizí lidé, že věří mou poctivost. To, co by mělo být samozřejmostí, považuji za vzácnost. V mém osobním kalendáři přibyl nový svátek. 20. září, svátek úsměvů a dobroty. Řekla jsem si, že by bylo prima udělat občas někomu takový dobroden, jako ho udělali mě tyto 4 mušketíři. Je to úplně snadné. Mějte důvěru lidi a rozdávejte úsměvy. Pro začátek to úplně stačí. Na dlani šňůrečku zavážeš na uzlík.
Do srdce uložíš ten poklad poznání. Tvé kroky do ticha věčnosti zmizí. V lásce a světle vše se vším se smíří. Všechno je tak, jak má být. Náhody neexistují. Všechno v našem životě je pečlivě naplánováno. Setkání, místa, zkoušky, výzvy. Změny jsou kamínky jedné mozaiky, které říkáme život. Nejspíš na jeho úplném konci nám bude dovoleno poodstoupit dva kroky dozadu a podívat se na mozaiku v její plné kráse. A pak možná pochopíme, proč jsme museli zasadit ten či onen kamínek, přestože jsme chtěli úplně jiný. A pochopíme i to, že ne my, ale jinší kunštýř je tvůrcem díla. Pocítíme úlevu a pustíme obratě, které jsme ze strachu do té doby pevně stírali rukou. Protože už víme, že koně osudu sami nejlépe znají správný směr. Budeme si ťukat na čelo, že jsme si dobrovolně vybrali bolest a utrpení. Místo, abychom se stali řekou a volně plynuli, přelili se přes kameny a v tůňce si chvilku odpočinuli a nabrali dech. Viděli bychom, že břehy nám dávají přesně tolik prostoru, kolik potřebujeme, a je-li proud někde silnější, pak břeh rozevře svou náruč jen trochu víc a počká, až se dravé vody uklidní a s čeřenou hladinu řeky pohladí slunce. Intuice by byla vybroušená jako skalpel a my bychom četli ve znamení jasně to, co teď jen tušíme za hustou mlhou našich myšlenek, domněnek, představ a předsudků. Přestali bychom očekávat a zmizel by strach. Zůstala by čirá radost bytí a pochopení, že všechno je tak, jak má být. Jako tou náhodou, tak to opravdu je velmi těžko. Takže...
že jsem jako šla tak stuhle do toho rituálu, protože ten zážitek byl lepší. Takže děkuju. Já bych taky moc ráda poděkovala mým přátelům Mátě, Babče, Petrovi, Janě, Marušce za tento krásný podvečer. Moc děkuju paní Miškové a Václavovi, že mi tady zprostředkovali možnost vystavovat. Já myslím, že to byl velice příjemný večer, ač je nás takhle málo, ono to vůbec nevadí, my jsme se to prostě užili. A kochejte se obrázkama, kdybyste se na něco chtěli zeptat, ale vy mě všichni znáte, tak už asi já to se nebudete na něco ptát. Tak jsem moc ráda, že jste přišli a mám z toho velikou radost, že se to takhle krásně vydařilo. No jste úžasný. Musím to s nějakou výstavou, máme na cvičení. No právě. Já jsem tady zasvětl, jako proč ne, jestli se nám to teda tam ostatním nemohla říct. Protože jsem nechtěla své původní jméno, chtěla jsem jméno, které bude jenom pro ten můj malý svět, který bude o psaní, o kreslení. A tak jsem docela dlouhý čas hledala a pak ke mně tak nějak přišlo a později jsem se dozvěděla, že je to něco jako pastýř nebo editě, že to byl Bůh slunce, to rej, které je na to rej. Takže něco takového sluníčkového by tam snad mělo být. No, tak asi. Dejte si něco na občas, teď určitě mám vysklo v krku. A mě? Nepotřebuju být všude, Peťo. A hezký. Hezký. Akrát to světlo dělalo brikule. Jak to vidíš na ty okna? To je peklo. Tak to stavuje lidi a není tam vidět toho. Uvidíš, co z toho bude.